Opakování, úsečka, měření, rýsování a porovnávání úseček, cvičení dvě, přečteme si zadání. Rozhodněte, které zápisy jsou správné a označte je křížkem. Tak co vidím? Vidím přímku P, na ní body A, B, C, D, E, F, čili ty nám mohou vyznačovat různé úsečky a my je máme měřit, anebo se spíš přesvědčovat, které mají tu nebo onu Délku. Takže Délka úsečky AE je to 1 dm, 4 cm, 3 mm, nebo 16 cm, 3 mm a E, no tohle si myslím, že teda určitě dobře není 16 cm. Takže jak budu postupovat? K A přiložím 0, tak, a budu odečítat u E. No, 1 decimetr, čili 10 cm to je ale ty 4 cm a ještě 3 mm, nebo dokonce 16 cm, by to bylo až někde, někde tady vzadu, ne, tak to není dobře ani jedno. Tak jak by to mělo vypadat? Délka úsečky AE rovná se AE 10 cm, 3 mm, jestli jsem tam dobře sedíval, a kdybych tam chtěl velmo moci ty decimetry, takže 10 cm to je 1 decimetr, 3 mm. Tak takhle by to mělo být správně, abych to zakřížkoval, ale to tady není. Další BD 42 mm nebo 4 cm 2 mm. Žádné, nebo teď je to stejná délka. Hlavně ještě, aby platila po zkušenosti s délkou úsečky AE. Takže od B do D. Od B do D. No a už to vidím. Zase nic. 5 cm, 8 mm. No tak já to teda napíšu. Délka úsečky B, D rovná se 5 cm, 8 mm. No a kdybych to chtěl jenom v milimetrech, tak jak je to tady, 58 mm. Tak první sloupeček za mnou a zatím nic dobře. No, tak jdeme, jdeme dál. Délka úsečky DF rovná se 45 mm. Tak pozor, odkuď kam to je? DF. Tak posunu si pravítko. DF. 4 cm, 5 mm, to je 45 mm. No, konečně. Tak, délka úsečky DF rovná se 45 mm a to je dobře. Co dál? DE 4 cm 5 mm, to je vlastně stejná vzdálenost, ale teď to nejsou totožné body. když je to daleko kratší, to zase nemůže platit. Kolik to teda je? DE 2 cm 5 mm, ne 4, ale no to je samá chyba. Čili délka úsečky DE rovná se 2 cm, 5 mm. A kdybych to chtěl jenom v milimetrech, posunu si pravítko, aby se mě to tam vešlo, tak to je 25 mm. A víte co? Já jsem se dostal až do poloviny. Našel jsem jenom jednu správnou odpověď nebo správnou možnost, tak vy se teda pobavte s tou druhou půlkou. Přeji hodně štěstí.